že jo. Jako... Jseš tam, ale už to zvětší. Takhle jsem tam. Jo? Přesně. Mám tam levý oko, jo. Čau. Tak dobře, čau uličníci, ahoj. My jsme tady dneska s Bárama. Jste se mnou a se mnou. Protože jsme se učili zpívat a ještě Bára byla tak moc hodná, že se uvolila k tomu, že nás, že jí můžeme vyspovídat ohledně toho, jak se jí s náma dělalo a tak jako vůbec, tak já položím jednu otázku základní. Ahoj Baru. Ahoj. Jak se ti s náma dělalo, prosím tě? Pravdě. Tak když tak, no. Jste šikovný, jste moc šikovný. Já jsem, tak můžu mluvit s vám tady? Mluv k ním a říkala jsi, že popravdě. Tak popravdě. Dobře. Popravdě jsem nevěděla, do čeho jdu úplně. Ale poslechla jsem si demáče, zjistila jsem, co a jak funguje, nefunguje a myslím si, že je už většina věcí, které fungují a obrovský posun. Jsem pyšná Úča. Je to super, byla to super práce. Kluci se mnou takhle poplácat. Je, tak je. Jsme se můžeme se i navzájem poplácat. No. Ne, tak ne, musím teda říct, že Lára si fakt máma dala hodně asi práce. Nevím, jak jinak to nazvat. Není běžná. Ale to poplácení samozřejmě teda... No, děkuji. Děkujem. No a ještě jsem měl připravenou jednu otázku, ale tu si myslím, že by mohla položit teta ještě. Dobře, tak Baru, prosím tě, co písničky? Já se to poslouchám. Písničky jsou, kluci tady říkali, že chtěli napsat všechny veselý písničky, to se jim úplně nepovedlo, ale je to super, máte se na co těšit, myslím si, že tam bude jedno, možná více překvapek, na co nejste asi zvyklí úplně, od klubu tady od kapely. No to jsem ale, rád, no. Že to říkáš, protože já jsem si ještě měl k tomu takovou doplňující otázku. Co si myslíš, že ty naše stávající posluchači, co jim přineseme nového na této nové desce? No, jako no. Jedna věc tam bude překvapivá, si myslím, ale v dobrým. Je tam určitě jedna hitovka pro ženský, protože s tou já jsem asi dva dny vstávala. A měla jsem ji v hlavě. A no, je tam moc hezký texty, moc hezký chytlavý melodie. A ať se to podaří, no, natočit. Tak děkujeme. Je, tak to jsme rádi a měli za to těší, že všechno, co tady Bára řekla, tak je vlastně pravda. Jo, takže... Jsem hrozně chytrý člověk. No, no jasně. No, proto seš tady s náma. Jo, takže my musíme mezi sebou mít aspoň jednoho chytrýho vždycky, aby to někdo jako mohl vybalancovat. Přenášet. No, takže děkujeme. Máte se na co těšit. Těšte se, my se taky těšíme. A zase někdy. Ahoj. Ahoj. Čus.